Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale v poslední době jsou fakt hrozně dark. Byla jsem vždy tu, keď nebol si tu. Spravil si chybu, dnes horíš pre ňu. Pal by som za teba, no ty sama si ma zabila. Prvýkrát som ľúbil fakt, čo si si využila. Prvýkrát som veril, že nikomu to je vina. Už radšej neverím nikdy a nikomu. Ušiel som z Gomory, našiel som Sodomu. Poslední, co umíra, je nádeje. Mohla si mi nenávidieť, mohla si mi milovať. Chci si s tebou hrať. Baví mě tě motat hlavu, to jsem celé já. Ty seš naštvaná.